Likvidace chudoby je celosvětový problém. Čína našla řešení tohoto problému. V posledních 10 letech zvítězila Čína v bitvě o zmírnění chudoby. V roce 2020 se všech 98,099 milionů venkovských chudých lidí podle současného standardu vymanilo z chudoby. A každý rok se z chudoby v průměru vymanilo víc než 10 milionů lidí. Na každých 100 lidí na světě, kteří byli vytaženi z chudoby, jich 70 z Číny, Čína dosáhla cíle snížení chudoby agendy 2030 pro udržitelný rozvoj OSN 10 let před plánovaným termínem a přispěla více než 70% ke snížení světové chudoby. Určitě vás zajímá, jak to Čína dělá, tak proč se mnou nenavštívíte vesnici Shibadong v provincii Hunan? Zde je vesnice Shibadong v autonomní prefektuře národnostních menšin Tujia a Miao v provincii Hunan. První místo pro cílené zmírňování chudoby v Číně. Malá vesnice národnosti Miao leží na úpatí hory Uyi a ačkoliv je zdejší krajina velmi krásná, orná půda je neplodná. Prostředí je uzavřené a zaostalé a místní vesničané stále žijí v chudobě. V roce 2013 statistiky ukázaly, že výskyt chudoby v celé vesnici byl až 57% a roční čistý příjem na hlavu byl jenom méně než 240 amerických dolarů. Vesnice Shibadong aktivně zkoumá cestu cíleného zmírňování chudoby. Přizpůsobuje opatření místním podmínkám a využívá místní výhody, nástroje k rozvoji různých průmyslových odvětví, jako je pěstování kiwi, horská pramenina voda, včelařství a vyškýva národnosti Miao. V roce 2021 se roční čistý příjem na obyvatele vesnice Shibadong zvýšil na 2881 amerických dolarů, což je více než 10násobné zvýšení oproti době před 10 lety. Cesta do vesnice byla očištěna a voda z kohoutku se dostala do každé domácnosti. Zrekonstruovaná domy jsou ve stylu národnostních menšin Miao a Tujia. Pestradová internetová síť pokryla celou vesnici. Po 10 letech ohlašuje malá vesnice nový život. Toto jsou úspěchy Číny ve zmírňování chudoby. Jsem Lvíček. Ahoj!